kdokoliv jiný miluje žebříčky. Aerolinky tak můžete porovnávat mnoha různými způsoby. Třeba podle kvality. Žebříček pro tento rok, který se sestavuje na základě hodnocení více než 20 milionů cestovatelů, vedou, nepříliš překvapivě, Singapore Airlines. Nebo podle velikosti. Ta se dá měřit ovšem také různě. Takže podle tržeb vede německá Lufthansa. A nebo taky podle toho, kolik s nimi letí cestujících. Čímž se nám nahoru dostanou i jinak trochu opomíjené nízkonákladové aerolinky. A takto bychom mohli pokračovat dlouho dál a vyplivnout spoustu dalších čísel. Je ale jeden žebříček, který sází výhradně na estetiku. A padají v něm velká jména úplně jiného biznesu, toho módního. Takže kdo má nejhezčí uniformy pro letušky? Podle módní bible Vogue mají nejkrásnější oblečení pro personál v čínských Hainan Airlines. Modely designéra Lorence Su, které odkazují na tradiční čínské motivy v moderním pojetí, představovali na loňském pařížském Fashion Weeku. Lesklými časopisy jsou pak vychvalované uniformy australského dopravce Qantas. Harper's Bazaar, dílo návrháře Martina Granta, jehož se oblíbila Lady Gaga nebo Tilda Swinton, hodnotí jako velmi odvážné a moderní. Mysleli jste si, že punk se ke konzervativním kostýmkům letušek nehodí? Ve Virgin Atlantic to viděli jinak a oslovili babičku punku Vivienne Westwoodovou, aby jim oblékla personál. Když jsme u těch francouzských doteků, letecké uniformy jsou očividně oblíbeným artiklem modního domu Christian Lacroix. Nedávno oblékl posádky čínského přepravce China Eastern. Stylově i se ztrátou. To byl po dlouhá léta případ italské Alitalie, která sice lavírovala hodně za hranou bankrotu, ale její uniformy od Alberti Ferretti patřily k nejoceňovanějším. A i zánovní, od Ettoreho Bilotti, sklízejí potlesk. Aerolinky vědí, že je třeba jít s dobou, a proto své posádky zhruba jednou za dekádu převléknou. Jak šel čas s našimi českými aerolinami, se můžete podívat v jejich povedeném videu. A já si to tady zatím ještě trochu vyzkouším. Takže únikové východy jsou dva vepředu, dva nad křídly a dva vzadu. Our destination. We hope you enjoyed the flight and have a nice day.